To jsem já. To jsem já a to jsou tři lidi. A těm já pomůžu. Ale musí to být něco velkýho. Něco, co se mi nezvládnou. Takže já to udělám. A oni zase udělají něco pro tři další lidi. To už je 9. A pak pomůžou dalším třem. Co blbě? Co? Není možný. Jako chceš říct? Dobrá, to už stačí. Tak kdo nám řekne svůj názor? Ano? Je to dobrý nápad. Šo ne? Je to blbost. Adame. Chci to být čestné. Na to většina lidí kašle. No a? Každý ne. No, Trevore, zdá se, že to tví spolužáci považují za utopickou představu. Hned si to vyhledáme. Jako dokonalý svět? Mhm. Je to tak... No, jaké? Musí proto existovat slovo. Pomozte jí. Divný. Ujetý. Těžký. Blbý. Těžký. A co třeba možný? Je to možný. Sféra možností existuje kde? Kde je? Tady. Vy to dokážete. Můžete překvapit. Je to na vás.